Jmenuji se Jindřich Chyba, je mi 21 let a pocházím z malé vesnice blízko Chomutova. K hraní mě dovedl můj starší brácha, se kterým jsem v Counter-Strike 1.6 složil tým a pokračovali jsme i do Counter-Strike Global Offensive, ale on už skončil a já hraju sám. Moje historie her, že jsem začínal na Counter-Strike 1.6 v 7-10 letech, poté jsem přestoupil na Counter-Strike Global Offensive a v tom pokračuju. Můj oblíbený tým je Ninjas in Pyjamas, můj oblíbený hráč je Forest kvůli jeho charakteru. Ve sobě jsem rok a půl. Do SUB jsem se dostal tak, že jsem oslovil Benkyho a složili jsme spolu tým. Moje role v týmu je asi všechno, ale mám rád bejtění. Prostě žádné chybování, teď se tam okamžitě hází molotov a začíná sbírat fragy, teď už má třetí! A zbývající dva hráči stojí před tím molotovem, a Life se nechává trošku popálit. Zetko si jde pro ten čtvrtý a jde si pro ten ace! Moji spoluhráči říkají, že jsem toxic, naprosto s nima souhlasím, ale na mečere to bude ještě horší. Můj oblíbený teammate je Šok, ale on říká, že jsem toxic a já mu moc... Ne, dám Ne, Šok, já je všechny, já nebudu říkat, že jsou dobrý, že to jsou všichni. Můj oblíbený teammate není žádnej.